Tak v tomto videu si ukážeme, jak velmi snadno provést animaci z připravených podkladů. Máme k dispozici velmi zajímavá data. Máme tady ortofoto z roku 2008 z oblasti jezera Most, oblast, která hodně změnila svou tvář v průběhu posledních několika let. Máme tady k tomu ortofoto snímek z roku 1953, dokud ještě tady vidíme starý most. A k tomu máme digitální model terénu z roku 2008 a digitální model terénu z roku 1950. Tak, v prvním kroce, co uděláme, tak zgrupujeme dohromady tyto dvě vrstvy. Přes pravé tlačítko dáme group a vytvoříme si novou skupinu, které řekneme animace. Tak, teďka jakým způsobem z toho můžeme udělat 3D jakoby vizualizaci. My víme, že výškový raster v sobě obsahuje informace o nadmořských výškách. Každý buňce je prostě obsažena nadmořská výška. My když na ten raster dáme právě tlačítko o vlastnosti, tak v si Base Height si můžeme vybrat, jak se nám má každá ta buňka zvednout o kolik vysoko v závislosti na nějakém rastru. To znamená, že já bych řekl, aby se v závislosti na rastru 2008 každá ta buňka zvedla o tu odpovídající hodnotu, tak se mi takhle ten rastr převýší o ty hodnoty na mořských výšek. Když to samé provedu s ortofotem a my víme, že jsou vlastně, že se navzájem překrývají prostorově, já řeknu tomu ortofotu, aby se mi také převýšil každý pixel na základě té výšky z toho výškového rastru z roku 2008. Tak, vidíte, už se také převýšil. Sice to převýšení není výrazné, ale je tady na to fingl, který se jmenuje převýšení, právě třeba 3, a on se nám to pěkně převýší, to znamená, že všechny výšky se nám vynásobí třema. Takže vidíte, že ten relief teďka je nějakým způsobem výraznější. Taky jsme si mohli všimnout, že to ortofoto není příliš kvalitní. Je to proto, že on šetří systémové prostředky na vykreslování, protože čím víc pixelů vykresluje, tak tím je to jakoby náročnější hardwareově a zpomaluje to. Nicméně, my si tu kvalitu můžeme vylepšit, když na tom ortofotu ten pravým tlačítkem vlastnosti, záložka rendering a je tady takový šoupátko, který nám takhle zlepší kvalitu. Takže můžeme takhle vylepšit kvalitu, případně můžeme použít tu nejlepší. Tak teďka máme to orto v nejlepší kvalitě, co můžeme mít. A vidíte, že už teďka se z toho dají dělat celku rozumné animace. To samé uděláme i pro rok 1953, ale tentokrát budeme ty výšky přiřazovat z rastru 1953, že jo? Protože by se nám jinak ten celý most propadl, jako by měl starý most, by se nám propadl do vytížené těžební jámy po velkou ležáky. Tak třikrát to zase převýšíme. Tak a vytáhneme si tu kvalitu. Zase rendering a YouTube nejvyšší si tam můžeme dát. Tak, máme to připravené. Že můžeme podívat, tady máme starý most a celý je obklíčený začínající povrchovou těžbou, který se těží už taky na Matildě. Vlastně autodrom a koupaliště v dnešní době. Animace. Máme tady panel animace, který můžeme zapnout pravým tlačítkem do šedivého a animation. Tak. Úplně nejjednodušší způsob, jak udělat animaci je, tak, že budeme klikat na tady ten obrázek té kamery. Ona to zachytí klíčový keyframe, to znamená klíčové snímky. A tam, kde já kliknu, tak tudy mi bude ta animace následně procházet. Jo? Takže já si takhle můžu naklikat
nějaké pohledy na tu zájmovou oblast. Tak a teďka si můžu pustit přes Animation Controls, tady tlačítko, takhle můžu pustit tu animaci, která mi prochází přesně tudy, dokud jsem si já tu animaci definoval. Kdyby se nám zdálo, že ta animace běží příliš rychle, tak v opcionech můžeme tady v nastavení prodloužit třeba čas té animace. Jo, takže teďka ta animace běží jakoby pomalej. Tak, teď jsme si velmi snadno připravili animaci. Kdybychom chtěli, tak si můžeme přes Export Animation vyexportovat do Avíčka, po případě do sekvenčních obrázků a složit si z toho pak třeba animovaný GIF jako obrázek do prezentace třeba. Pokud budeme dělat avíčko, tak já doporučuju, aby jsme to následně ještě překonvertovali nějakým softwarem třetích stran do třeba formátu WMV, který je kompatibilní pro přehrávání ve Windows bez jakýchkoliv potřebných kodeků. Tak. Nyní zkusíme, když máme takhle ty dvě vrstvy, chtěli bychom ukázat vývoj té krajiny, že jo? Protože já si takhle pustím teďka tu animaci v roce 2008, chtěli bychom ukázat vývoj té krajiny, tak zkusíme udělat si vizualizaci s prolínáním těch snímků. To si udělám velmi jednoduše. Tady v tom panelu Animation je Create Group Animation. Když to vybereme, tak vybíráme tu skupinu, to jsou ty animace, tady si nastavíme nějaký transition a je důležitý zaškrtnout Blend Lines when Fading. Tím se vyvarujeme toho, aby při přechodu těch snímků docházelo jenom k vykreslení bílého místa. Tak, je to nastavený, pustíme si animaci a vidíme, že už se nám teďka ty snímky prolínají. Jo, tak takhle to funguje. Tam jsme si mohli všimnout, že na začátku nám to prolnulo v okamžiku, kdy jsme třeba nechtěli. Tak tomu sloužím Animation Manager, kde tady máme časovou osu té animace, já to teda trošku urychlím, nám to třeba na těch 15 vteřin. Jo, tady vidíte, že nám jede teďka časový ose ukazatel, teďka dojde k prolnutí. No a my si můžeme říct, že třeba nechceme, aby se nám to prolínalo na začátku a naopak tohle prolnutí chceme dát dřív, dokud je tam vidět taky hřivní jáma třeba. Jo, tak vyzkoušíme, že na začátku se nic neprolnulo, teď se přiblížíme k hřivní jámě a prolne se nám to. Jo, takže můžeme si nějakým způsobem definovat, tu animaci. Přes ten, přes ty keyframe je to jednodušší, ale koukneme se na to, jak to udělat přes prostorové záložky. Tak si uděláme animation, clear animation, tím si vymažeme to nastavení kamer a budeme používat tady ty prostorové záložky. Takže nastavíme si kameru do pozice, kde chceme, aby nám ta animace začínala. A řekneme třeba, že je to celkový pohled. Otočíme, tady si řekneme, že to bude lom ležáky třeba, nebo jezero to je jedno. Můžeme říct, že chceme jezero most znova. Třeba pak můžeme přejít tady na Matildu, řekne Matilda Autodrom třeba. A pak můžeme udělat třeba takhle tohle změní a tak,
a závěrečný pohled třeba. Mám ty bookmarky, funguje to vlastně tak, že teďka, když se ten bookmark vrátím, tak se mi ta kamera nastaví tak, jak jsem si definoval v té poloze. Když budu vytvářet animaci z tohoto, tak je to delete keyframe. Jo? Tak my budeme vytvářet keyframe, budeme dělat kameru, import from bookmark, tady si můžeme psát animace bookmark na menu. Už se nám vytvořil první keyframe. Teďka vybereme druhou záložku, dáme create. Takhle jo, z každé záložky si vytvoříme ten keyframe. Jo? Tak. A teďka, když si to přehrajeme, tak by nám to mělo svištět, ale mně přijde, že mi to nevytvořilo ten keyframe z té první záložky. Tak jsem něco udělal špatně, takže jsem to tam neodmáčkal. Tak si já dám clear animation a zkusím to ještě jednou. Takže uděláme animace bookmarks, založíme, vytvoříme si keyframe a jdem znova. Aby to už mělo fungovat tak, jak chceme. Ano, už tady od zhora, jak se nám koukne na ty ležáky. Přejede to na Matildu. Teďka přejedeme na pohled do Hněvína. A jedeme na celkový pohled. Tak, to se nám líbí. Můžeme k tomu udělat ten group animation. Ještě. Uděláme animaci, blend a tak dále. To budeme a když to teďka pustíme, tak se nám to prolíná tak, jak jsme si, tak, jak jsme si nadefinovali. Jo, tak tu bychom měli, takže máme pěknou prolínací animaci. Tak, další možnost, co se u těch animacích skýtá, je udělat animaci tak, aby nám ta kamera proletěla po určité trase. A to už se udělá tak, že se přepneme do ArtMapu. Já si tady načtu ty vrstvy, třeba Ortofoto 2008. A ještě si k tomu můžu načíst ten digitální model terénu konec konců. Tak, ten je tady. Udělám si, tady si udělám nový adresář, třeba data nazvem, tady tam si udělám nový shapefile, tomu řeknu trasa, bude to polyline, JPSK, tak. Tak a já si tady teďka nadefinuju trasu, si pomocí editace, já bych třeba červený. Já si teďka tady nadefinuju trasu, kudy chci, aby mi ta kamera proletěla nad tím digitální modelem zájem, teď jsem se někam úplně ztratil. Tak, a já chci, aby ta kamera začala třeba tady. A takhle mi to tady takhle proletěla. Je dobrý tady nedělat nějaký příliš prudký zatáčky, což pak ovlivňuje tu animaci. Já jsem si nějak definoval
tu linii, po který mi to pojede. Tak, to je jedna věc. Vyhráme editor, stop editing. My ale musíme ty linie řadit nad mořské výšky, aby to fungovalo. Musíme si to udělat 3D linii. Stejně tak, jako jsme v minulém cvičení dělali pro ty výškové profily 3D linii, tak tady uděláme funkci, použijeme funkci, která se jmenuje interpolate shape. A asi sem vstupní povrch, ten náš digitální model terénu. Input feature pass je ta trasa. A output. Bude trasa 3D například. Jo? Dáme OK. A vytvoří se nám ten 3D shape file. Co je ovšem problém, my když budeme chtít dělat ten průlet, vlastně my tady definujeme trasu pro tu kameru, že jo? A my když budeme chtít dělat ten průlet na tom našem 3x převýšeném povrchu, tak my to musíme udělat týkaně. Trasa 3D a řekneme převýšeno 3x. Jo, třeba. Je tady Z faktor, to je to převýšení, tam se řeknou, že 3. Tak, teď když se kouknu zpátky do té arcény a otevřeme si ten náš 3x převýšený, tak já se trochu zvýrazním, tak vidíte, že nám leží na povrchu. Jo, tak jak jsme chtěli. To je dobře. A my teďka si ho musíme vybrat, aby byl tady selectem. Tady je mi dobrý třeba otevřít si atributovou tabulku a vybrat si to přímo v atributové tabulce. Tak, dáme animation. Clear animation, aby jsme vymazali ty předchozí animace z těch bookmarků a uděláme create fly by from path, to znamená vytvořit průlet z definované cesty. Tak. Tady by měl být ten layer a on se nám tady nějak nechce vybrat, což je divný. Protože vybrané je. Máme tady Selected Line Feature, to by odpovídalo. Tak zkusíme, jestli to bude fungovat. Jo, tak funguje nám to, ale vidíte, že jedeme přímo po tom povrchu, případně zalejzáme pod ten povrch. A to je způsobený tím, že my tady, když se na to podíváme, to je Flyback from Path, takže máme vybraný Selected Line Feature, to je dobře. Musí nám dát vertical offset. Vertical offset znamená, že jakoby výšku na terénem zkusíme takhle těch 100 metrů. Import a zkusíme to protáhnout na nějaký třeba 25 vteřin, ať tam ta kamera nalítá jako blázen. Jo, tak vidíme, že už je to teďka lepší. Nicméně pořád ještě tam někam zalézáme. Jo, takže bychom měli ještě ten offset zkusit nadefinovat jinak. Zkusíme třeba 200. A pak jsou tady nějaký parametry, se kterými si můžeme zkusit potom pohrát, jak se to změní nebo nezmění. No, je to i tím, že ten povrch je prostě, že ten povrch hodně převýšený. No a už nějakým způsobem už to funguje líp. Takže ta animace se dá takhle připravit, ale
tahle data nejsou proto příliš vhodná. Lepší by bylo, kdyby jsme třeba dělali průlet korytem Labe. Tak. A ještě další věc, která se dá pomocí tady toho nadefinovat, tak je létající objekt. To děláme tak, že si v ArcMapu nadefinujeme novou vrstvu, která se bude jmenovat objekt. Bude to bod. My si ho tady jenom někam někde vyeditujeme. Prostě jsem si tady jeden ten bod někam naklikne. To nám bude stačit. Načteme si ho do arcény, ten bod. A řekneme, že chceme udělat move layer along path. Ještě teda dáme clear animation a move layer along path, to znamená pohyb vrstvy podél cesty. Budeme ten objekt pohybovat se pod vybraný linii. Tak a můžeme dát import. Nějak ho trošku zvětšíme. Aby byl vidět. A vidíte, že už nám tady jakoby nějakým způsobem se ta koule pohybuje po vybrané linii. Začínáme, ať to tam nepřekáží. No a my teďka můžeme s tím pracovat jako s klasickou vrstvou. To znamená, my můžeme si měnit vzhled, takže když sem dáme třeba airplane, tak si se můžeme dát letadílko. Trošku si ho zvětšíme, uděláme třeba červený. Tak se nám takhle tady prolítne letadílko, jako není to úplně mončo, to spíš třeba, nevím, hnězit okýčkama, až takhle tam prolítá, ale taky jako dá se tak. Tak, ještě se koukneme na jednu věc, kdybychom tam chtěli dostat nějakou naši vlastní vrstvu. Já si můžu tady připojit například z geoportálu na scény. Tak můžeme si přidat vrstvu například nějakou starou mapu, tam musíme do toho dát. Počkáme, až se nám to načte. Načteme si tady třeba třetí vojenské mapování. Pravda, že k tomu nemáme úplně super data, když jsme potřebovali vykopit třetí vojenské mapování, ale můžeme to použít třeba na ten 53. rok. Jo, takže takhle si to načteme, vypneme si ty linie, co tady máme přesto. Uděláme export map. Je důležitý tam vybrat správný formát, to znamená JPEG. Já se tady kdy uložím. JPEG je důležitý sem zaškrtnout write world file 350 dpi. Dáme uložit. A můžeme si tu vrstvu načíst do arcény. Tak to trvá, protože my jako poslední chvíli se načítali ty servery a to prostě vždycky trvá, když se pak načítá něco dalšího přesto. Tak, vrátíme se zpátky. Začneme si třetí vojenské kupování, letadlo můžeme dát pryč. Dáme ho sem do té naší skupiny. Zase ho můžeme převýšit, vytáhnout kvalitu. Můžeme to převýšit na základě roku 50, protože lepší data nemáme. A
třikrát se vždycky zvedneme. Jo, dostaneme ze strany na půl třetího vojenského mapování. Takže kdyby jsme teďka udělali, si můžeme definovat nějakou zase jednoduchou animaci. Jenom takhle prostě, když to tady klikám sem tam. Jo, tak můžeme zvizualizovat zase animace, group animation z animace. Jo, takže máme tady nejstarší mapu, do toho se nám prolne 50. rok. Aha, teďka se nám to nějak něco přepočítává. 50. rok a 2008. Jo, takže takhle můžete jakákoliv se vlastní data prezentovat v té animaci, akorát ty obrázky musí mít, protože definovaný svůj systém. Tak, to je z dnešního cvičení vše.